Zdraví tě, ale já vás tam dalším videa. Dneska si zahrajeme. Počkej, to je zase šumí, já jdu na stol. Na žedičku. Takže zdraví všechny, jmenuje se na dalším videa. Dneska si zahrajeme. Si zahrajeme Kill Me Dash v tom Robloxu a tady je vůbec někde volný? Ne, proč to mě zabíjá, sakra? Yes. Tam to tam je, yes. Ne, ta sprostá holka. Proboha, kam? Ne. Tohle je to moje. Tady můžeme být dva. OK. Dobrý. Mlátím se která chyková slepá. Hej, to je moje sakra. Ne. Sakra, kde je? To je to. Hej. Jsi sakra. A to je sakra. Kot jedna, jestli jsem tady spal, než je tady zpět, tě zavraždím. On, no to je nějaký chaos. Tam si z toho vedou zase vejzit. Nejde kůl zapnu. Jo a jdi. To se to bude přichvrdit. Určitě. Snad. Všet. To si nemám vepchu. Kamera, že ti zap... Aha. Já už konečně. Jdu do toho do videa dát konečně miniaturu. Fakt, by to trvalo tak strašně dlouho. Už jsem dokonce do jednýho miniaturu dal. Pokud jste viděli Sim City, to video, co jsem začal, já nevím. Tady měsíce, ne, to je jedno, já nevím, tak. Tak teď jsem do toho dal miniaturu, takže doporučuji kouknu znovu, abyste, no, to je prostě miniatura. Ale užijte se. Když chcete vědět, že tam váží ta miniatura je, tak se na to mrchnete. Ale já vám tu miniaturu nepovím. Mrchnete se na to a uvidíte, jaká tam vůbec je. Já to vrazím se, než mi nevidíte, ale ne. To je jenom na trochu divně. Co je tohle? Pat? Jaj. Wow, za Robloxy. To je nějaká bank.
ale zase nevím, jakou dává logiku, když tam nebylo napísané Pac-Man. Ježiš, jaký Pac-Man. Geometrický. A teď konci tady tohle. No nevadí, tak my si postavíme. Dám banku, je na tady kůli. To je skvělé. Počkej, cože? To si je to, že mám takhle pomůžu. Robux, drobuky. No. To je za robuxy nebo? Ne, ty zelené by měly být za robuxy. Jo, kámo, proč chodíš ještě nějaký gumový panák? Jaký by si nemělo hybné kosti, jo? Si meče jako bych jak to měl. Jak mě měl takhle? Sakra chodíš. Proč chodíš? No a takhle. Že jsi robot? Nebo co seš? Sakra. Co si o sebe myslíš? Pro boha. Seš pořádku vůbec tím mečem. Dostal jsi z toho něco? No, tak bych se tě ne. Když o tom přemýšlím, že to dosti vydělává, ne? Velké dost. No, dost. Je to pro. Je to pro peníz. Kutí. Pes. Oh! Už to schodí, už jsem to měla hrát. Rebrý. Tak. Bože, spadá jsem z toho. Cože, co? No to si to vede jenom z jedných dveří. Tých, které jsou zamklé. Co? Tady se právě vypůjí, he? Je? Už tady právě nalevitovalo. Hej, sakra, ty co tady děláš? Ty to dovoluje, sakra. Ty to chci pozemek. A, hej, paní. Ináč, přidali nový update, je to super, že si to nemusím že si to nemusím
odinstalovávat a pak ještě znovu stahovat. Je to prostě, to by tam chodí prostě automaticky, nemusíš to, že odinstalovat a pro to zase nainstalovat. Prostě čekám, až jde update. To je prostě super. No a je to strašná maličkost. Je to hrozná maličkost. Tam by dali tým kolečkem, jak se chodí, jak to posouvat, je tým chodí. Já se tam je i jiný. Však viděli jste mé video, tam, kde to tam bylo ještě, to jiný. To starý. Se to mrkněte a uvidíte. Je to... Vlevo dole. Samozřejmě... To si čekali, že je jiný, tak by to bylo. Aha. Jo, vidíte? Je to inčí. Takže... Jenom 350 si děláš prdele. Já se rozhodl rád, že to co? To je na obě dvou stranách? To je skvělý! Já musím pracovat ve dvojicách a to... Ne! Tak to ne! Ne, proč? Já můžu lízat do toho svýho. Ne, jo. Musím to pracovat. Já. To musím zaplatit. To je jenom stovka sakra, pro boha, to kolik mám? Kolik mi to přidává? Jeden cent nebo co? Pro boha. Pro boha, co s tím je? Myslím, že to je nějaké lagy. Haló, proč to... To je zase ta druhá půjda. To je dost. Takže já jsem to hodně zabil. Aha. Už... Se z něj potom nechci, co to zabil. To je skvělý. Že tady zase dáš týpeče. Co to děláš, kámo? Tak jo. Kraje, tady nechci. A se zaprštil. Bože, zaraba sakra. A ne. Je pořád tady ještě. Hej, chypne. Kam jdeš sakra? Se bojíš? Ježiš, ty seš takové. Hovna. Ty seš, že se tě odpálí. Co? Kde je to boha? Já nevím, co to bylo. Ale zmizel! Já jsem ho zavíjel, nebo co? Co se stalo? To je motorka! Ty vole... Ale nemůže se na ní hýbat. Elisem! Nebo to se nemůže hýbat. Yeah.
se tohle. Právě tak. Jo, to je tady aj vidět. Jo, vidíte aj vidět, co to je. Ne, ona mi zemřela, prvo. Ty sprostá holko. Nenávidím, hej, ty nechal pojď. Ty přestaň je zabíjet. Nešťastný. Nemám na tady tohle. Prvá. Já nemůžu najít normální prostě. Jo, ten už si bude, to je dvakrát. To je další patro, já si už propení, jo. Kde to řešíš mě, to nebo znamená, to je úplně půjde. Tak jo lidi, tohle by... Musím přes, musel jsem se jít osprchovat. Ale zase, vypil jsem byl a to jsme neulošli. Takže, to je možná z tohohle videa i všechno, já vím. Teď byl videa z toho, nebo furt se něco děje, hrozný, vím, že to netočíte celý, když se něco musí stát, ale tak, teda, už nechodím, no. Tak, já se tam nevnoučím a uvidíme se u dalšího videa, takže tím důl,